To si ze mě děláš. No, takže úplná se nějaká doba. A měl bych se kouknout, jak je na tom Five Nights at Freddy's. Lidi dali těch 15 000 lajků, ty vole. Tyve, to si fakt dělej, chceme vidět utrpení. Ale má to jenom 55 000 zhlídnutí, no nevím, nevím. Ty lidi by to měli spíš sdílet, čověče, no. Ej, jdeme vás, ježiši Kriste, jdeme vás do našeho videkát, dneska je to ze hry Five Nights at Freddy's 2. Psali jste mi do komentářů, ať dám radši novější díly, takže postupně budu zvyšovat tady tu obtížnost tady těch vydání těch her opravdu hodně, takže teď zase začneme dvojkou. Jedničku jste mi říkali, ať nedohrá. Vám, že už jakoby jsem pochopil to, jak se to hraje a že další levely budou jenom stejný, jenom prostě to bude intenzivnější, takže by to bylo úplně stejný, ale že tady na dvojce a na dalších těch hra to bude jiný, takže určitě mi napište dolů do komentářů, vím, že tam píšete nějaký hry, napište mi, jaký hry by se spíš měl zahrát, já takhle budu pokračovat dál, ale pro další takovýhle videjko, jako je Five Nights at Freddy's, tak tady určitě zanechte aspoň těch zase 15 000 lajků. Nebudu vám to zvyšovat, 15 000 lajků je doopravdy hodně a jsem rád, že to takhle, že vás to takhle baví. A ještě předtím, než začne videjko, tak budu moc rád, že koupíte můj merch. Jako první odkaz v popisku tam máte, má tam na sociální sítě jako Twitch a Instagram, dejte mi tam followy. No a my se jdem pomaličku na to vrhnout. No, už jsou tady zase tady ty tři ty vole slepice, která má spotky, medvěd, který nemá žádný spotky a zajac. No nic, no. Já tak, kámo, no. Nikdy jsem Five Nights at Freddy's 2 nehrál, jako nikdy, kámo. Hrál jsem tu jedničku, teď s váma, ale jinak to... Ah, nová grafika. Kámo, tady se to... Když se to zavírá? Lights? To, tady jsou šachty? To se jako nezavírá? To jako budu mít tohle na sobě, když tady budou ty parchanti? Dobře. Ty vole, to si děláš prdel. Co trlo? To si děláš stranu, že tam budu svítit. What? Co to je? Balloons? Není tady asi Foxy, že ne? Není tady něco jako Foxy. Ty vole. No nic, je, já jsem to kámo zase tu hru vypnul, kámo, nedávej SC ty vole, nedávej Honzo SC. No, spadla mi hra, ale to vůbec nevadí. To si děláš, já tady budu dělat tohle jako. No to je fantastický, fantastický kámo. Fantastická hra, super ty vole. Ježiši Kriste. Ale první den, takže tady se první den toho moc nestane, takže jsem jako zatím v klidu. Ale druhý a třetí den, dneska bych jsem chtěl udělat aspoň ty tři dny. Abyste nebyli naštvaný, že jsem tam skipnul ty dva dny, takže tam uděláme dneska tři dny. Věřím si, že to dneska zvládnu a že tady určitě dáte ty lajky, aby jsem to zvládnul. Já se tady nebudu koukat na to, kde jsou? Tady. Raz, dva, tři, všichni jsou tam, dobrý. Co to je? Něco hraje. Kde ten balons, idiot? Kde ten idiot s tím, tady. Nevím, kámo, co se tady může dít, jako nevím, ale doufám, že to nebude nějaký jako vážný, no. Proč mi tady, kámo, svítí, jako bych křič nějaký? Proč mi tady, kámo, svítí nějaký vykřičník? No to si já š**l, jako ne. Nevím, slyším hudbu, kámo, schovám se radši. Nevím, jestli dělám dobře nebo dělám špatně, nevím. Co znamená ta hudba, kámo? To si ze mě děláš, to si ze mě k***a děláš. Počkej, jako co? Kámo, to co bylo do... Dobře, chápu, když hraje hudba, nebudu si zunovat masku. OK, dobře, OK. Takže dvojka, Five Nights at Freddy's je ty vole čtyřikrát tak horší než jednička, jo? Jako nebo co jsem to jako slyšel tady. Co to bylo za k***a? On vyšel odsaď, kámo. Dobře, jakmile hraje hudba, tak prostě nandat si masku a čekat. Nandat si masku a čekat. Nic jiného mi nepomůže. Dobře, dobře, kámo. První noce. Víte, jak jsem říkal, že zvládnu jakoby tři noci? Hele, taky nějak jakoby nevím, no. Co kdyby jsem si prostě nadal jakoby masku přes celou tu noc?
a vydrželi ho by s tou maskou, to asi nepůjde, že? To asi bude nějak pořešený. Dobrý, klid. Tady jsou nějaký vykřičníky, kámo, co to znamená? Kámo, kdo prostě postaví takovouhle budovu a do prdele nedá tady dveře, vole. Tam v té druhé budově, co jsme byli v té první, tak to bylo dobrý, že prostě jako, víš, jakože, aby tam byly aspoň dveře. Prostě dva vykřičníky, kámo, pozor. Jako, do prdele, čuráku, aspoň kdybys tam dal žárovku, vole, když to stavil. Jste tady všichni? Dokud to prostě nezačne hrát tady ta hudba, tak to v klidu. Já jsem to pochopil dobře. Dokud to nezačne hrát hudba tady, tak jsem v klidu. Vy jste se museli hrozně držet teď za hlavu, protože jste viděli, že se něco stane, vole, protože jak jsem se sundal toto. Co tady ten panáček, kámo, kde jako je? Zase jako někdy jako to vyleze, nebo to někdy jako nevyleze. Jsi čurák v krabici, debile. Já tady musím. Pochopil jsem. Ano, musím natahovat ty vole. Tak to jo, už jsem to pochopil. Aha, musím to natahovat. Pokud to nenatáhnu, tak jsem v píči prostě, chápu to dobře. Aha. Okay. Dobře. To už jsem to pochopil. Tak jako hraju to trošku jako zmateně, ale tak do toho na poprvé nehrál zmateně, že ano. Hele, tady jsou všichni tři. Zatím v pohodě si myslím, jakože zatím v klidu. Dobrý. Zatím, hele, 3 hodiny ráno. Pochopil jsem, že musím natahovat hrací skřínku, což nemohlo dojít, když je tady jako napsáno tohle. Natáhnu pořádně. A je. Zajíce v píči. Tady jsou mrtví, kámo. Proč jsou tady mrtví? S baskytarou zmrt, vole. Dobře. Hlavně klid. 3 hodiny ráno. Kdo se bojí, nesmí do lesa, ty vole. Nemám rád les, kámo. Les je takový strašidelný. Zbolí je to venku. Za druhý tyhle tam někdy sněží, někdy prší, vole, v létě tam je horko, píčo, prostě není tam elektrika. Hajzlu, jistě, vole. Kam, mohl mi zmizet. Musím to natáhnout a pak se kouknu dál. Tak. Co to je za hudbu? Nevím. Kde je zajíc? Tady zajíc, dobrý, zajíc je tady, slepice jsou tady. Dobrý. Tady to musí dělat hrozně moc najednou, ty vole, a vůbec mi to jako mi nelíbí. On leze do toho do šachty, ten debil. A on je tady, teď smrt. Dobře, natáhnu wind. Dobrý, hop, tady budu, o, bliky. Blik. Blik. Blikám na tebe, to nemůžeš, co, když mám flashlight, blik. Natáhnu to? Logicky to udělám, musíme to hrát logicky. Blik. Co tam děje? Jsi tam furt? Bu. Je, ona tady není, slepice tam není. No jo, ale kde? Oh. Zajíčku. Odejdi chviličku, já nevím, jestli se teď můžu jako dát pryč. Je v píči zajíc? Jo, je v píči, šel do hajzlu. Zalek se mě, hele, tady ta vobluda. O, ty zmrde, ne! Jo, proto mi to tady hlásí ten vykřičník, už jsem to pochopil víc, než jsem to měl pochopit. No jistě, genius in the hood, bro. První noc. Moc easy. A všimnul jsem, že tady máme víc jako flash. Nefunguje ta? Oh, ne, nadej si to. Jestli jsem dostal tak rychle ten medvěd. To už vydržím, ne, do těch 6, kurva, ne. Pod maskou. A kurva. Musím natáhnout, kámo. Musím natáhnout.
To se zvládnu dobře, to se zvládnu jako koko dobře. Výborně, výborně, výborně. Kámo, tohle byla první noc do píči? Tohle byla jako první noc, jo? Je nejhorší, že tady ta hra ti vůbec nechává prostor se vydechnout, vole. A už to jde teď, vole. A ještě šmarda se nějaký call, ty vole. Halo, halo. Halo, halo. Co tady ten kluk, kámo? Vůbec mi nelíbí tady ten panáček, kámo. Vůbec ne, vole, nejvíc scary kokotina, co tady je. Nejvíc prostě. Jste tady všichni dobrý, budeme kamarádi. Tady to natáhnu, vole, aby se zase nemusel to držet, vole, nějak dlouho, pojebanej klukáníčko, vole. Vy řekni, jak jsi ten medvěd dostal. Na medvěda musím teda chvilku počkat a mít tu masku na ksichtu, nebo jak je to tam? Nechápu to prostě. Tady všichni? Jste tady všichni, hodný. Hodný jste. Pa pa pa. Ještě se tady takhle flashlightnu, kdyby náhodou cokoliv. Tady bylo ještě něco, co vůbec jako neznám. Kam něco by... Dáš si ze mě prdel? Kam děláš si ze mě prdel, že to dítě jako uteklo? Nebavne to tady na mě, že ne? Nemám rád děti v realitě, nemám je rád ani tady ve hře, vole. Protože děti jsou nevyspytatelný, nevíš prostě, kde jsou, kámo. To jsou nějaký kroky, vole, radši si... Přestaň se smát, ty zmrde mrňavej. Ale tady, ty vole, skrček. Asi ne, asi to nebude špatný, ne, jakože... Tam je. Je tam, ale je tam, no. Musím to natáhnout. Mám takový chvilku klidu mám. Chvilku blik. Funguje mi. To byla Foxy, kámo? To se tady kde vzalo zase? Ten kámo tady je... Raz, še... 80, 50... A už jsem v klidu, ne? Nefunguje mi ta kámo, kamera. Jakoby svítila tam dopředu, tak si tady ještě nechám. Ty vole. Já musím ale nádhernout ten... No, musím, vole. Oblikni si to. Já vím, kámo, já vím, že to potřebuji natáhnout, já to vím. Uf, ty pičo, tady je to celý. Tady dobrý? Tamhle to není dobrý. Dobře, jsem medvěd, kámo. Brum, ty kundo jedna, vole s vocasem, chlupatým, vole, bílým. A srakatým. What does the fuck say? Ty vole, kam už jdi do hajzlu? Vidíš, oni se tam střídej, ty vole, jak kdyby tady byla, ty vole, svátek, opič do prdele! Jděte do prdele! Vole, teď to natáhni, víc! Promiň, slepice, ty vole, musím to prostě natáhnout. Slepice, sorry. Musíš prostě vydržet, slepice. Nebuď kráva. Jo, tam je zase tady ta. Vole, vole, je tam slepice, co je? Nefunguje, vole. Nefunguje mi kamera, nefunguje mi zase nic, kurva, vole, prostě, vole. Co to je? Kolik to tam je? Tam bylo ještě něco jinýho? Tady je, ty vole, 8 charakterů nebo 7? Teď jsem vlastně v pohodě, teď jsem si natáhnu tu hrací skřínku pojebanou. Hello, vole, on tady zase. A mi to nešlo rozsvítit, bereme to tak, jakože nešlo to rozsvítit, tak se mi nic nestane, vole. Budeme to medvěd.
Medvěd, vole. Brum brum, ty zmrdě, vole. Hrajme to na chill. Nesmíme se u toho hlavně stresovat. Když se u toho budu stresovat, tak to nebude dobrý. Nebude dobrý, budu mít infarkt a to tady nechceme nikdo vidět. Medvěd pojebanej, vole. Medvěde, sorry, vole, no. To je tvoje pičovina, tam stojíš, vole. Teď si natáhnu skřínku, teď si dám medvědí tu. To čumíš, že jsem tady brácha, vole, tvůj byť. No nic, no. Sranda končí, ty vole, když mě zabiješ. Co? Jak jako, ty svině, vole, chlupatá? Vždyť jsem, ty vole, udělal všechno dobře, ne? Takže ona na mě vyskočí někdy, když jako toho máme jako dlouho na hlavě, nebo co? Kam už bylo takový kousek od 6. hodiny, takový kousek. Noc 2. Po druhý. Kamo, tady je hrozně moc věcí. Je tady Foxy, je tady nějaká ještě další Foxy, je tady kluk s balónkem, je tam nějaký kamo. Krtek, co vyleze do píči z nějakého boxíku, vole, pojebanýho. Když mu nenahráváš tady tohle, tak ho to nasere, vole, a vyjde ti, vole, protože prostě je to kokot pojebanej, vole, prostě, vole. A tady, vole, pak tam máš medvěda, králíka a, vole, slepici, pičo. A, vole, co já tady mám do prdele s tím dělat ze vším? To by tady prostě nemohli dát, kámo. Vole, zbraň, vole, poloautomatickou nebo automatickou, ty vole. Což tady furt, jo, a kluk tady je, furt je holdej. Holdej, balons, vole. Má rád, kámo, balonky, vole, nemůžete něco dělat s těma balonkama. Balonce. Vole, jsem nasranej, protože jsem si, vole, to dneska koupil za 8 euro, vole. A, vole, jsem, ty vole, píči zase z toho, jsi skurvený hry, vole. Tak musel jsem se dostat do tady toho bodu, kde se postěžu. Ty tady budu se jako na větrák, nasranej. A nemůžete tady ještě něco dělat kvůli tomu, že tady, že na mě vyběhla ta Foxy, ty vole, jako. Já mám tady ještě jako něco dělat. A odkud vlastně jako vyběhla, kurva. Co medvědí, vole. Tady ta, kámo, tady ta, tady ta další, vole. Já nevím, jak ji tady jako mám udržet. Jak ji tam jako udržet, vole. Mi urvat nohy, aby někam nechodila. Co ty svině, ty už si zase utek, vole. Ty si nechceš už hrát s balonkama? Ty kundo jedna dětská. Ale... Ahoj. Mám kámoši. Pokud chceš být kámoš, tak nesmíme na sebe bafat. To si kamarádi nedělaj, kluku. S balonkama. Ahoj. Kam si zase vlez sem, nebo sem? Nikam si ještě nevlez, dobře. Natáhnu si tady to, natahu. Čekaj, kluku, s balonkama. Předu ní. Oh. Něco tam šramotí. Něco tam děje. Odešel už, nebo tady furt je? Asi to vyzkouším, viď? Tam je ta Foxy, vole. Nejdřív to natáhnu a pak ty, vole, se budu prostě stát o nějakou, vole, skurvenou lišku, vole. Vezmu si tohle. Ona za chvíli zmizí, kámo. Tady to je v pohodě, já se bojím tam toho, vole, co tam je na stropě, vole, toho stropního zbrda. Furt tam je. Dobře, ty to nebudu sundávat. A zajíc. Ušáček, ty vole, dostal na fráček. Dobrý, tady nic, tady taky nic. Dobrý, super, natáhnu to 3 hodiny ráno. To je fajn. Je to fajn. Tady nic není. Aha, do prdele. Tohle mě sere. Tohle zvíře mě tady, kámo, sere. Víš? Já Foxy tam je znova. Proč tam furt je, ty vole, ta kočka? Já vím, že to je liška, kámo, ale co jako? Já to musím natáhnout tady tu. Kokodinu. Natahuj. Good, drž to. Jak to? Co jsem, kurva, do prdele, komu udělal? Co tam dělám, kámo, do píči špatně? Předtím si jako nemám nasazovat, ty vole, tuto, vole, tu masku, nebo co? Kámo, prostě nevím, co tam dělat. Rád bych vám udělal, víte, jak jsem řekl, že uděláme dneska 3 noci? Vzal jsem jednu noc. Na komentáři mi prosím vás napište, co mám dělat, protože já vůbec nevím. Ale děkuji mnohokrát, že se koukáte na to video, pokud se vám dělali určitě, tak tady like, koment, dělali bych to moc velice rád. Všechno důležité máte v popisku, jako můj merch, bonus, tady se ho pořídíte, má tam sociální sítě jako Twitch a Instagram, dejte mi tam flowy a určitě mi prosím vás napište do komentářů, co mám dělat.
prosím vás, pomozte. Děkuji moc a mějte se krásně. Čau!